やれやれですね。セバスチャン・ミカエリス。ウィル、ウィリアム、助けに来てくれたの。でもダメ、君の魂はバラバラにして家中の蜘蛛の餌にしてやるんだ。ピチェ、ウチスティティズビスカプロシム。Dobrý den, dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, jestli máš možnost prostě zarezervovat nějaký pokoj. No, na dnešek večer. Jenom pro mě, protože moje manželka se mě vykašlala dneska, chápete to? On jela s jiným. それはセバスチャン、あなたの子供なら産める気がする。ヒモフラ、já chvilku, jo? Chvilku. Babi, můžeš mě prosím tě zabít? Jappari London te tokai desu ne. Oh, yes! Summon, I'm a demon, I'm a human, summon, I'm a human. What I gotta do to get it through to you, I'm superhuman, innovative, and I made a rubber song. What the fuck? Zokzok するわ、セバスチャン。あなたの子供なら産める気がする。やむと řeknu。ハランチェパンボ。お願いしますよ。やだ、セバスチャン。私に頼み事な、だったら、キスの時に、下、下を。někdo mu to musí říct. Nedokážeš mě přestat milovat i ze dne na den. Tě nemilu už dlouho. Jdi do prdele. Ondřej, prosím. Já ti nechci, rozumíš to? Ondřej, prosím. Rozumíš, že tě nechci? Prosím. Jdi do píče. Prosím. Tancuje, ta pretty girl tancuje. Tancuje, ona tancuje. Poslíš, s tebou není vůbec řeč. To ty jsi rozhejbala tenhle emocionální humus. Nemuselo to dojít až sem, ale ty teď poděláš celý víkend, protože odmítneš přijmout moji omluvu. No tak já ji beru zpátky. Za ty kytky se ti prostě neomlouvám. Neomlouvám se, že jsem ti řekl píčo. A víš proč? Protože ty píča seš. Píča, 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 píča seš. Píča, píča, píča. Tady máš kytku, ty píčo. Ha ha ha.
hormonální hybrid homosexuál Horáček hladí hubici hasičské hadice jížděmi. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Botchan. Já jsem ten svůj zapomněl vrátit, tak já ho tam nechal a je zaplacený. A já. Tak seš piča! Beru spát a Petře, když jsme to... A já Petře, proč to udělal a on... A já nevím, a já když tam nechal hodně peněz a on... Tak si spát, to nevadí. A teď ten taxikář, hoši, to bylo asi rovno nákup, co vy spolu chodíte? My spolu nechodíme! Kájo, v našem domě je mrtvý člověk. Jak se sem jenom dostal? Kájo, co jsi to udělal? Já to ne, já tohle neudělal. Vysvětli mi, co se stalo, Kájo. Nikdy v životě jsem ho neviděl. Proč jsi toho člověka zabil? Nezabijím lidi, to je to poslední, co bych chtěl v životě udělat. Řekni mi, Kájo, co jsi přesně dělal, než jsem přišla domů. Tak dobře, no, byl jsem nahoře. Ano. Seděl jsem ve svém pokoji. Ano. Četl jsem knihu. A dál? No a ten chlap vešel dovnitř. Tak jsem šel za ním, ale... No a já bodl jsem ho 37krát do hrudníku. Ale Kájo, lidi zabijí! Oh wow, no tyjo, to jsem teda netušil. Jak jsi to mohl netušit? No já jsem se spletl v tomhle, no jsem debil.